No takže čau, já jsem Marin a já vás vítám u tohohle videa. Nečekal jsem, že bych někdy tady to video vůbec mohl točit, ale po tom, co jsem dneska viděl, jsem si řekl, že tohle už je moc. A řekl jsem si, že dneska se na to podíváme. A ano, pokud jste si z názvu videa asi už mohli všimnout, tak dneska se budeme bavit o Fizzy Stylovi. Teďka si ještě úplně nejdřív ale projdeme náš dír na tohle video a odůvodnění, proč tady to všechno vůbec mám. OK, každopádně, proč vlastně ještě nejdřív úplně řeknu na začátek, proč jsem se rozhodl točit tady to video. Je to z jednoduchého důvodu, protože na tohle potřebujete dost silný cringe metr. A dámy a pánové, tady je ta hranice a ten můj cringe metr, když jsem se koukal na to jeho video, nebo na ty jeho videa, byl furt tak jako takhle. Jo, takhle, tady je ta hranice a tady prostě byla ta ještě lajna, kdy jsem si říkal, jo, dobrý, je to v pohodě, ale teďka už to je tak, že už to přešlo. A už mi tohle, ta hranice mi řekla, Marine, vyjádři se k tomu aspoň nějak. Potřebuju to sdělit, ano, potřebuji sdělit svůj názor, prostě na to, chápete? Jestli to budete brát jako reakci, berte to jako reakci, já to beru jako názor, který vám prostě potřebuju sdělit. A jelikož jsem tvůrce videí, tak vám to chci prostě sdělit. Každopádně, proč mám vlastně vůbec tady to všechno na sobě, ano? Dámy a pánové, jsem z NASA, ano, tady, Amerika, chápete? Takže americký policajt, který má brašničku, ve který má pistol, kdyby náhodou. To není ale všechno. Ještě nám chybí jedna důležitá věc. A to je ta, abych vypadal aspoň trošku drsně, je přesně tohle. Jo, já myslím, že dobrý, ne? Teď si jako skoro nic nevidím, protože tady moc jako slunce nesvítí a svítí na mě spíš jenom jako světla, ale já myslím, že to nevadí. No, každopádně jdeme se podívat na... Já jsem si pro vás připravil pár úryvků, který vám chci dneska ukázat, proč jako sakra sledujete Fizzyho. Proč? Chápete, to co on dělá prostě, ano, má to čísla, ale... Proč? Vysvětlíte mi někdo proč? Proč to má tolik lajků na YouTube? Je takových tvůrců, co si zasloužej za to, co dělají, takových lajků a nemají to. A přijde někdo takový, jako je Fizzy a dělá takovýhle hovna a prostě lidi na to koukají, dávají mu lajky a prostě ty lajky, ty čísla jsou jako, nejsou úplně malý. Každopádně viděl jsem pár reakcí a ještě abych vám řekl, jakoby já jsem byl jeden z prvních lidí, jakoby ostatní youtubery, který sleduju, tak z těch youtuberů jsem byl já jakoby mezi prvníma, kdo se rozhodl jakoby udělat na ní názor, ale nevydal jsem to, protože se mi to úplně nelíbilo, jak jsem to jakoby natočil, nebyl jsem s tím videem prostě spokojený, jsem řekl, že to prostě nechám, OK, taky už jsem měl ten cringe metr fakt za, ta ručička už byla fakt za, no tak jsem si řekl, že to nechám bejt, teďka vlastně na ní začali dělat pár lidí reakci, tak jsem si říkal, dobrý, tak jako ať si dělaj, ale jakože jsem to měl taky v plánu, no a vlastně teďka tady potom videu jsem si řekl, hej, musíte si co chcete a já tady řeknu prostě svůj názor a asi tak. Každopádně pokud jste koukali na Vidraila, tak ten tam, nebo no, to není jediný Vidrail, jo, ale většina youtuberů vždycky ukazuje, že Fizzy přesně úplně ty náhledy a názvy a ten content přebírá od britského youtubera a tak, takže tohle je taková věc, kterou jako vám tady nechci úplně ukazovat, protože to prostě ukazují všichni, jenom to chci prostě sdělit, kdybyste to náhodou nevěděli, tak vám tady dám někde screen jeho kanálu a Fizzyho kanálu a můžete porovnat a jak bych řekl Ducklog, pokud mě dosledujete, můžete si zahrát Pexeso. Každopádně nebudu tak mokecávat a jdeme se podívat na první video, který jsem tady pro vás připravil. Já si tady vezmu když tak s dovolením sluchátka. Trošku si to tady zvětším, protože mám ještě čepici na hlavě, že jo. OK, první video tady máme, je to dálkové ovládání mého auta přes PS4 DualShock, jo. Tak jo, takže musím to podívat. Ty krás. No, tak to je docela slušně poškrábaný lidi, naše CDčko. Tak, jdeme to sem hodit. Naše CDčko. Tak, dobrý. Lidi, on do toho PSK dává CDčko, který někde vzal a napsal na to nějaký Fizzy, něco, nevím, co tam už je vůbec napsanýho, ale tohle udělal a dal to do toho PSK, jo. To je věc číslo 1, věc číslo 2. Sakra, dokáže někdo, nebo já nevím, jestli to jde OK, jestli to jde OK v pohodě, ale jako je možný, abyste auto propojili z PS4? To není možný snad ani, ne? To prostě nejde, a jestli jo, tak jsem asi hloupej, že to nevím, ale
někdo jako Fizzy by to podle mě nedokázal. Takže jdeme dál. Je to v tom, takže jdeme na to. Jdeme to vyzkoušet, kámo, jdeme to. Super. Jo. Já se na to normálně těším. OK. Ovladače, kdo bude řídit teda? Kdo zkusíme nastartovat? Já to zkusím. Ovladače, jo. Koukejte se na ty ovladače, dáme pán. Koukejte se na ty ovladače. Tak jo, lidi, jsme připravení, auto je zapojený a jdeme ho nastartovat, takže... Jo. Je to... Prostě pár Vláďa, prostě všichni youtubeři na to upozorňovali, ale je to pravda, já to zase opět řeknu, pokud jakoby nesledujete jinou YouTube scénu a občas se podíváte na nějaký video, občas na mě, je tady takových pár lidí, kteří to takhle dělají, tak vám to řeknu, tak se podívejte na ten ovladač, já vám to vrátím o 5 sekund nějak, jestli to tady, jestli to tam bude vidět, že jo. Jsme připravení, auto je zapojený. Vidíte ten ovladač a teďka vám něco ukážu, jo, vydržte. Dámy a pánové, tady to je DualShock od PS4, ano. Vidíte, nesvítí tady, to znamená PS je vyplý. Podívejte se na jeho ovladač, taky je to vyplý. A teďka, když zmáčknu tady to tlačítko, zapne se mi PlayStation a rozsvítí se tady to. Tady to, prostě se to rozsvítí a vlastně máte zaplý PS4. Když už, tak to nemá ani zaplý, takže prostě je to úplnej bullshit. A jdeme ho nastartovat, takže Dave tady má ovladač a X-kem se startuje. Zapínám. Tak jo, pojď, můžeš, takže pojďme to odstartovat. 3. Lidi? No, podle mě jako já nevím, ale víte proč Fizzy? Podle mě, já si to jako myslím, ano, já jakoby, proč má Fizzy ten megafon, víte proč? Protože kdyby on mluvil normálně, prostě klasicky do toho videa, tak ten týpek, který je pod tím volantem, neuslyší, že říká, že teď se to rozjede a takový. Já si myslím, že to takhle je, ale jako nebudu říkat jako, že máte megafon, protože prostě má megafon, chtěl ukázat ve videu, OK, taky to jde, ale... Já si myslím, že v tom je to, že aby to ten týpek pod tím volantem slyšel, tak si vzal megafon, že jo, protože jako, nezlobte se na mě, ale když natáčím video, proč bych jako, když jsem na pár metrů ještě od mikrofonu tady třeba, proč bych si bral megafon, chápete to? Já ne. 2, 1, teď! A ještě ta jeho přehnaná reakce, lidi, to není prostě, to není možný. Proč to ten člověk dělá, ale dobře. Lidi, to je neuvěřitelný, já jsem normálně překvapený, jak je možné, že to takhle funguje, my jsme to fakt úplně správně zapojili. Tak... No, to je jedno, každopádně to jsem chtěl ukázat, pak když tam jeli nějak po silnici s tím, jako nebezpeční, prostě ohrožovali ostatní. Hlavně, že když to udělal Tarik, kde jel 250 po dálnici, ohrožoval ostatní, tak to začali všichni strašně hrotit a když to tady udělá Fizzy, tak ho mají všichni prostě v píči, nebych to tak řekl. Nechápu to, ale jdem se přesunout na další video. OK, mám tady další video, no a... Je to video s názvem Žiju si jako milionář na 24 hodin. 100 000 korun útrata. OK, jdem se tady na to video kousek podívat. Kámo, to si děláš srandu. Lidi, v životě jsem nebyl v lepším hotelu. Ten hotel má 5 hvězdiček. Cože? Dobrý. Okamžitě to tam brať. Čau, já jsem Fizzy a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu jsme si pro vás připravili dost speciální nápad, ve kterém bychom se chtěli 24 hodin chovat jako úplný milionáři. Máme tady kreditní kartu, která má neomezený rozpočet, takže dneska uvidíte. Já se v tom neorientuju, OK? Já se v tom vážně neorientuju. Ale můžete mi sakra někdo vysvětlit, jak jako existuje karta nebo kreditka, která má neomezený počet peněz? Lidi, jako, můžete mi někdo říct, jako, existuje to? A jestli jo, tak mi řekněte a já si to vezmu, protože si můžu koupit prostě co chci. OK, jdeme se dívat dál. Vidíte, jak si A když už teda ještě vlastně, tak by ten Fizzy aspoň v tom videu mohl říct, že to je sponzorovaný video od nějaký třeba banky nebo něco takového a že třeba dostal těch 100 000 na to, což on prostě ani v tom videu neřekne, ale on vlastně ani ty peníze neutratí, za chvilku se na to podíváme.
milionáři žijí, jak jezdí v luxusních autech Jo, a jak třeba bydlí v drahých hotelích. Všechno uvidíte, takže rozhodně čekejte. Dnešní video bude hodně velký, každopádně Oni co tady mají. si jdou vybrat tak lidi, obleky. takže nakoupíme nějaký obleky, Jdou si vybrat může obleky. koupit šaty, jak bude chtít, takže pojďme do nějakých obchodů. Tak Koukejte. lidi, konečně jsme našli nějaký Koukejte, obchod, jo, tak si koukejte. jdeme koupit nějaký to oblečení. Přesně tak lidi, podívejte se. Obchod, vidíte to? Jo, ano, OK, jako můžou tam mít nějaký saka, jako OK, ale když už točím video o tom, jak si užívám ty prachy, jak je utrácím, tak aspoň ukážu, jak to kupuju. Ano, a když dělal tady to, jak nakupoval pro bambuly ty hračky a pak to rozdával dětem, tak on v tom videu šel do toho obchodu a tam ukazoval, jak ty věci bere, dávají do košíku a pak to platí, když to byla podle všech placená spolupráce. Já si to jako taky myslím, ale tohle je zase téma na jiný video prostě. Tak tady vlastně v tom videu aspoň ukázal to, že on to zaplatil. A když tady Fizzy dělá video o tom, jak utrácí 100 000 korun na kartě, která má neomezený rozpočet a nejde do toho obchodu a neukáže, jak si ty obleky třeba zkusí, vezme a koupí, tak jako nezlobte se na mě, ale co je tohle sakra za video? A nechápu, proč takovýhle video má pomalu 800 000 zhlídnutí a 42 000 lajků. Já to vážně nechápu, lidi, co na tom sakra vidíte? Vy jste, ne, to, vlastně já nevím, jako co na tom vidíte. Já jsem to dal sám dislike, protože takovýhle videa nemají být na internetu. A ano, vy si říkáte, Marine, ale ty jsi udělal taky takový jakoby fakeový video. Ano, ale když se podíváte dolů do popisku videa, tak jsem psal, že jde o parodii. Když se podíváme do popisku Fizzyho, schválně, tak vidíte tady něco, že by tady bylo jako, že to je sranda? Kdyby to udělal Fizzy, OK, tak tady tu reakci vlastně vůbec nedělám. Ale on si stojí za tím, že to je jeho tvorba a že to vlastně všechno je, že to je všechno pravdivý prostě. Co jsme to našli a my doufám, že nás pořádně oblečou. 1 hour later. Borci si přišli k tomu obchodu a otočili se a šli zpátky, vzali si nějaký obleky u Číňanů ve slevě a flexej si, že mají 100 000 korun, jo, dobrý. Tak lidi, můžete se podívat, už jsme vyšli, Jo. už jsme nakoupili oblečení, podívejte Na se, sako. myslím si, že nám to celkem sluší. Dobrý. Podívejte se i na Humiho, Humi má takovýhle kvádro a tady Domča má košily. Lidi, jsou to mega drahý obleky, ale nebudeme říkat, kolik to stojí. Každopádně Proč bys to taky říkal, že jo? Proč bys říkal, kolik to stálo, když jsi to bez tak tamhle někde ukrad mamce, nebo tačkovi jsi to ukrad, tamhle na Domču chudáka si zapomněl na sako, že jo, teďka tam mrzne. Nechápu tě, Fizzy, nechápu tě, fakt. co bychom teďko... Já už tady na to video stejně jak nekoukáš, ale kdyby náhodou jsi to viděl, kámo. Táhni, vole, tady nemáš teda co mohli dělat. udělat? Já bych zašel do nějaký pořádně drahý restaurace, Fizzy. To je dobrý nápad, co myslíš ty, Domčo? No, já si myslím, že to je dobrý nápad. Tak, Slyšeli jste to? Pořádně drahý restaurace, co si představíte? Přijete do restaurace, kde jsou prostě stoly jak svině, židle, prostě obsluha, všechno, prostě jídlo všude drahý, hezky udělaný a tak. A že úplně toho jídla hodně, víte co a tak prostě. Pak se podívejte, co udělá Fizzy, ano? Řekne, že se jde najíst do drahý restaurace. tak jo lidi, takže pojďme se někam pořádně najíst. Fizzy tady mají normálně Gucci Ty značky. kráso lidi, to si Jo, děláte dobrý, srandu. nezajímá. Later. Lidi, podívejte se na Ondru, Ondra už pije vanilkový shake, Domča si dal čokoládový, já taky a Kaja si dala taky vanilkový. Lidi, vysvětlíte mi, když někdo řekne, že se jde pořádně najít do nějaké restaurace, tak další záběr na to je to, jak si sedějí v nějaký restauraci nebo cukrárně a dávají si šejky. To vám přijde jako jídlo? Jako ano, někoho to může zaplnit natolik, že si řekne, dneska jsem měl k obědu shake, stačilo mi to. Ano, OK, v pohodě, jako já to nikomu neberu, ano. Ale pokud točím video o tom a ještě v tom videu řeknu, že si jdu najít do pořádně drahé restaurace, Fizzy, můžeš mi kurva vysvětlit, kde máš tu drahou restauraci, já ji třeba tam nevidím. Tohle prostě není normální, proč takovýhle člověk dělá takovýhle videa, já to vážně nechápu. Prostě, já už tady na to video nemám.
asi to vidím na to, že se půjdeme podívat na další video, který jsem si tady pro vás připravil. OK, já jsem musel teďka přendat, jakoby, protože se mi vybil foťák, a takže to teďka dotáčím na iPhone. No a teďka se podíváme na video, který už Datel jakoby zmiňoval na svém Instagramu, a my se na to dneska podíváme. Každopádně máme tady challenge, kdy jedli asi nebo ne z toho dogu, prostě jedli hot dogy. No a jdeme se podívat, co ten klučina nalevo, neboli já nevím, jak se jmenuje, Donča myslím, tak se sledujte ho teďka tady v tom timelapsu, který jsem si tam našel, a sledujte, co dělá, ano. Takhle se dělají žrací challenge. Taky no, krásno, dobrý lidi, takže teď asi nejspíš dáme timelapse a za chvíli Čekejte, to ještě snížím kvalitu, aby to jelo líp. se opět uvidíme. Sledujte ho teďka. Teď. Viděli jste to, on normálně zase zahodí pod stůl a vezme si, hele, zahodilo, vezme si jiný. Vidíte to? Takhle se, dámy a pánové, dělají žrací challenge. Přesně takhle. Ano, budete házet jídlo pod stůl a budete dělat, že jste toho snědli vlastně úplně nejvíc. Jo. A tohle se vám jako líbí, lidi? Můžete mi vysvětlit, proč to video má 500 000 zhlédnutí a 44 000 lajků? Jako, vám to přijde jako hezký video? Já to prostě nechápu, a já to asi nikdy nedokážu pochopit, proč lajkujete takovýhle kraviny, místo toho, abyste se šli podívat na video, který je kvalitně sestříhaný a prostě ten tvůrce si na tom dá záležet. Tohle vy prostě neuděláte, ale vy radši lajknete takovouhle mrtku, kdy ještě prostě, já nemám slova, já fakt normálně teďka asi poprvé za dnešek normálně používám tuhle pistol a asi se normálně ostřelil, nebo já nevím. Já prostě nevím, jestli je tady to normální. Ale, OK, já už na to nemám fakt sílu koukat, já už tady natáčím skoro přes půl hodiny tady to video, uvidím, jak tady to sestříhám. Když to bude delší, tak prostě se vám omlouvám a nevím, co na to mám říct. Pokud se vám tady to video líbilo, určitě zanechte tady like, odběr video, sdílejte, a pokud byste chtěli nějaký další reakce na nějaký jiný youtuber nebo reakce, prostě čistě moje názory na jiný youtubery, kteří točí takovýhle shity a vy jim to lajkujete a líbí se vám to, tak mějte like, odběr, napište mi schválně dolů do komentářů, co si vlastně vůbec o Fizzy myslíte, protože mi to celkem dost zajímalo by mě, co si o tom myslíte. Tak jo, to bylo všechno na té popisku videa, když se podívejte i na Fizzy, na ty videa, na všechny ty videa, co jsem tady dneska pouštěl. Tak se je najděte, podívejte se, no a sami uznejte, co točí za content a jestli tohle má cenu vůbec sledovat. Tak jo, mějte se krásně a u dalšího videa zatím čau.